Odpovím, že neumím odpovědět, ale není to tak jakoby jednoduchý. Když se podíváte na územní plán, tak tady je vlastně jakási obrovská plocha kolem té komunikace, jak na straně Podlesí, tak na straně Záhoří, kde sice my už jakoby máme hypoteticky načrtnutý, že by tam možná někdy mohly vzniknout nějaký další bloky. Ale je to blokovaný do chvíle rozhodnutí o tom, jak ty silnice budou fungovat. Jestli bude hlavní trách, jestli bude po 43 a potom severním obchvatem Kuřimi, nebo jestli bude jižní. Ve chvíli, kdy se tohle z toho rozhodne, tak v tu chvíli se dají reálně jakoby tyhle věci dodělat, ale toho prostoru je tam dost na to a já si myslím, že to skončí tím způsobem, že pravděpodobně na obou stranách vzniknou zemní valy. A tím pádem obě dvě ty strany budou vypořádané. Jenom ještě vlastně jednu věc k těm výškám těch domů. My bytový domy máme jenom tady v té centrální části. Všechno to ostatní jsou rodinní domky. Rodinný domek ze stavebního zákona, dvě patra podkroví nebo dvě a půl podlaží, jo? Čili to nebude víc. Takže jakoby ve vztahu k výhledům nebo případně i jakoby k nějakým odrazům to asi nebude hrát žádnou roli, ale pokud to skončí tak, jak já si myslím, že to nejspíš skončí, to znamená opravdu těma valama, tak asi na Podlesí se to zásadně změní, ale zase bavíme se o horizontu, když dobře 10 let. Provedla se nějaké měření, která zjistila, že na jedné straně nevyhovuje norma, postavila se zeď a pro kolaudaci musí zase souhlasit hygiena. Hygiena se dělá své vlastně měření, a výsledek byl takový, jaký všichni čekali dopředu, zvuk od té zdi, byť se je udělaná z materiálu, které ten zvuk rozbíjí a podlucují, byť to vypadá na první pohled jenom jako beton, tak zvýšila hlučnost na druhé straně, takže výsledkem bylo kolaudace pouze podmíněné užívání a dostavuje se protihluková zeď na druhé straně. A to je úplně stejný postup, bude ten nejhorší možný tady, ale já předpokládám, že se to bude řešit jako celé. Já se vrátím do historie. Tady ta lokalita určená pro výstavbu bydlení je území plánu už hodně dlouho. Když se o tom mluví až poslední dobou, tak ta už byla definovaná v území plánu, který byl schválen v roce 1997 nebo 1996, jsou toho tehdy. Takže to, že se tady počítá s nějakou výstavbou na bydlení, mít nebylo specifikovaných jakou, je záležitost 20 nebo více než 20 let a dokonce i v předchozích úvahách se tam počítalo s nějakým případným bydlením. To je jedna věc. Druhá věc při tvorbě nového územního plánu, který byl schválen před 3 lety, tahle lokalita doznala nějakých úprav, jednak se změnila umístění nebo poloha těch budoucích možných staveb, jednak došlo k nějakému zvětšení, ale ne nějak výraznému, protože už ten původní územní plán počítal s poměrně velkou lokalitou, ale hlavně došlo k tomu, že už součástí územního plánu jsou nějaké regulativy, které říkají, jak by ta čtvrť měla vypadat. Ty regulativy v podstatě říkají to, že jestliže už někde budeme stavět a budeme zabírat nějaký prostor, který dneska je volný, na něm pole a podobně, tak stavme nějakou kompaktní výstavbu, kde nebude na kilometru čtvereční 10 rodinných domů s velkými zahradami, ale kde ta výstavba bude opravdu kompaktní, tak jak se dneska říká, bude to místo krátkých vzdáleností, bude to efektivní na správu, to znamená, ať tam bude 2000 lidí nebo 500 lidí, město tam bude muset někdy převzít komunikace, udržovat je, čistit je, zalívat, svítit a tak dále. Čili aby to ekonomicky fungovalo. To, co tady je prezentováno dneska, tak je výsledkem opravdu dlouhých nějakých diskusí a debat. Už s konkrétním investorem, který se to objevil, já musím říct, že se dá, že je to společnost IMOS Development, nikoli protože to je IMOS, ale že všechno, co jsme si o téhle firmě zjistili, tak nám říká, je opravdu dostatečně silná, řekl bych, jak finančně, tak materiálově. Pan Hajno mi to snad promine, paní ředitelka, na to, aby takovouhle věc mohli udělat. Máme uzavřenou se společností IMOS Development smlouvu o smlouvě budoucí a ty budoucí smlouvy, které
jsou nutné pro to, aby město souhlasilo s výstavbou, budou řešit mnohé z těch věcí, o kterých jsme se tady bavili. Čili my máme jakousi představu a navíc podpořenou regulativy z územního plánu, jak by to území mělo vypadat. Součástí toho bude odkaz na tuto studii nebo možná na budoucnu už projektovou dokumentaci. Máme svoje požadavky, včetně finančních, třeba takové, že všechno, co bude nutno změnit mimo toto území, na území města, třeba někde posílit kanál, což dnes ještě nevíme, ale je to možné, půjde na úkor společnosti IMOS Development, čili město nebude platit náklady, které vzniknou tím, že se tady staví nová čtvrť. Výměna tady byla školka, nevím, jestli to tady zaznělo, nebo dostatečně zaznělo, školku zase na své náklady. Ta dohoda je zatím taková, že ji postaví IMOS a přivede ji městu, město ji bude provozovat. Pokud jde o budoucí školu, uvidíme, zda vůbec bude nutná, protože momentálně ty kapacity základního školství v Kuřimi zvětšujeme a jestliže jednou to bude dostaveno do celé této podobí, pak tam ta základní škola určitě bude a je další otázkou, jak bude řešena a podobně, ale to už bude asi investice v budoucnu, která zřejmě bude spíš města, nikoli developera. A ještě poslední poznámka na tohle téma, protože ty dohody jsou částečně psané a budou psané, částečně zatím nepsané, takže to, aby byly naplněny, nám svým způsobem docela dobře jistí to, že město má v této lokalitě nějaké pozemky. No a jich příliš, ale jsou to pozemky klíčové a do doby, než budou všechny věci dohodnuty, podepsány, schváleny, tak město tyto pozemky nebude prodávat, měnit a podobně. Čili to je pro nás jakási jistota, že ty věci se budou vyvíjet tak, jak chceme. Právě jeden z těch záměrů, proč jsme se snažili v tom územním plánu tu lokalitu koncipovat takhle je, aby tam nevzniklo ghetto, ani v negativním, ani v pozitivním slova smyslu. Čili aby to bylo území, kde budou bydlet lidi různých sociálních vrstev, asi ne úplně ti nejchudší a ne úplně ti nejbohatší, ale myslím si, že i ti chudší a bohatší si tam můžou najít svoje a aby to bylo prostě území, které bude fungovat i z toho sociálního pohledu. Proto to není ani luxusní čtvrť, ani chudobinec. Pohybuje se to na nějaký ose od toho jednoduššího k tomu složitějšímu, levnějšímu, dražšímu a jednoduššího o luxusní. Takže je to pravda. Já bych možná k tomu ještě doplnil, co byť to trošku bylo nakousnutý, že v Kuřimi pracuje nějakých 9 000 lidí a z toho zhruba půlka dojíždí. A my jsme byli v kontaktu vlastně se všema těma velkýma zaměstnavatelema a je tam poměrně dost značný zájem od jednotlivých těch firm si koupit třeba celý bytový dům a pronajímat to těm svým lidem. Jo. Čili je to i trošku odpověď tady na tuhle otázku. Já bych se ještě zeptal, co pro je, bude to dostačující pro celou třeba i budoucí zástavu i budoucí severní části a co případy kávodna na Brno? Já jsem ještě doplnit toho pohledu. Modřická čistička má obrovskou rezervu a naopak ta poptávka je taková, že kdyby se k tomu přivedly další odpadové vody, tak je to pro provoz té čističky lepší, bude fungovat efektivněji. A kalovod, který tady vede od staré bývalé čističky nahoru a napojuje se někde v Řečkovicích nebo kde na brněnskou síť, tak má dostatečnou rezervu pro napojení téhle lokality a ještě tam bude i další rezerva. Neřeknu teď přesně kolik, ale takové máme informace od brněnských vodáren. Jenom možná je potřeba si uvědomit, že vlastně do té kanalizační sítě je svedená jenom nikoli dešťová kanalizace, v dešťové srážky se musí řešit jinak a není možné to přivádět do té soustavy. Takže není to, jak to bývalo dřív, že byla smíšená kanalizace, dneska se musí dělat jednotná každá zvlášť a vody se musí vyrovat jiným způsobem. A pitná voda, prosím? Voda je tady a je dostatečný.
spoda je od... To je přímo na kresi. Já to umlouvám, že já normálně blbě slyším a ještě možná slyším tenhle rýmu, takže mám ještě zalehlý uši a slyším úplně špatně, tak on mě klidně zvedne. Já bych asi všem chtěla poděkovat, protože jsme hrozně rádi, že jste přišli, že jste si to vyslechli a spíš na mě teda působí, musím říct, dobrým dojmem. Já hrozně děkuju panu starostovi. Ani jsem netušila, že nejvíc dotazů bude na vás, ale je to tak. A odpověděl jste na ně skvěle. Takže doufám, že se uvidíme příště, zase až třeba přineseme nějakou další prezentaci, třeba nějaké další fázi, ukážeme něco a doufáme, že brzy prostě budeme schopni začít realizovat a bude to ku přínosu všem. Hlavně pořádně.